Čus, to dělá zdravím u dnešního videa a dneska jsem si rozhodl zahrát The Hunter Call of the Wild a zapnul jsem to poprvé, už mám tam nahráno tak hodinku, rozhledl jsem po mapě, už jsem tam něco, odemkl jsem si všechny zóny, které tam byly a doufám, že ulovíme třeba nějaký pěkný zvíře a budu rád za like, odběr a jdeme na to. Tak lidi, spavili jsme se tady na základně, nebo jak to říct, u chalupky. Hele lidi, já jsem se rozhodl vydat třeba, si koukneme na mapu, tak bychom mohli jít někam lovit. Je 22:17, takže bychom mohli jít třeba semka. Jdeme tam. Doufám, že tam budeme rychle, protože je to 400 metrů, co třeba zabere, řeknu, nejméně 2 minuty. Nevím, no, nebo ne 2 minuty, nevím přesně. Ale lidi, až tam dojdu, tak zase mě uvidíte. Tak lidi, teď jsme akorát došli k tomu rybníku. Je celkem velký, se podíváme na mapu. A koukneme se, jestli tady něco je, slyším jenom volání kachem. A koukám, že tady nic nevidím zatím. Ale to nevadí, mohli bychom se podívat i někam dál, jako tady. Když nejsou zvířata, tak můžeme jít někam i dál. Ale protože je 22:32, tak teďka jako moc zvířat jako nebude u rybníka, že třeba až ráno. Takže jako ráno bychom mohli pak vyrazit k jinému rybníku a tam bychom mohli něco pěkného ulovit. Tady se budeme procházet a uvidíme, jestli něco spatří nebo ne. Hele, já jsem se rozhodl jít asi někam jinam, takže tady někam do chaloupky, tak půjdeme třeba jako semka. A tady se přemístíme. Tak, jsme tady lidi. Hele, já bych se rozhodl vydat tady na ten následný bod. Takže já vyrazím, až bych nějak byl blízko, tak zase za nahrávání. Jsem akorát došel tady tomu rybníku, jak tady mám ten následný bod. A zatím tady nic nevidím, ani jsem nic neslyšel. Zkusíme se rozhodnout ještě. Tady takhle se rozhodneme, jestli tam něco uvidíme. Protože bych rád, jako když jsme aspoň něco jedno zvíře ulovili. Takže se vydáme si jenom tam a uvidíme, jestli tam něco bude. Tak, teď jsem akorát přišel k tomu většímu rybníku, protože tady je takový větší než tady. A zatím pořád nic, ale už jsem něco tady možná viděl. Takže kdybych něco viděl nebo ulovil, tak se nám ozvu. Lidi, jak jsem byl před tím nahrávání, tak já jsem moc omlouvám, mě to nějak nefungovalo. A ulovili jsme, myslím, že samici, tak teď vám to hodím na obrazovku. A kámo byla pěkně trefená do srdce, fakt jako to pěkná střela. Moc se omlouvám, doufám, že to vyjde příště. A když tady na tom videu bude mít 100 zhlídnutí a 7 lajků, tak se natočíme další pokračování a to ulovíme těch zvířat mnohem víc. To vám slibuju, takže a budu rád za like, odběr a u dalšího videa zase. Čau.